WhatsApp9.com. Download WhatsApp video. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? No většinou nejdeš se víš. No. Teď se už to držím, ty vole. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl, ty vole, co ty vole? Ty vole, Kde to je? Kde to je? Piče!